Ahoj všichni, vítejte zpátky u 7. Resident Evilu. Jsem teda dneska unavený jako pes, ale jednak jsem vás nechtěl připravit do epizodku a jednak jsem si fakticky chtěl zase zahrát, protože možná to jako nebylo dostatečně jasný z toho, jak to zmiňuji každou epizodu. Ale tahle hra mě šíleně baví. Jo, mimochodem, díky za to, jak jste mě všichni upozornili na to, jaký strašný pitomec jsem, protože já jsem úplně ignoroval tady tu zatracenou tabulku nalevo, která mě přesně konkrétně říká, kde se ten potřebný kabel k opravení toho Vejtou nachází, jo, a to konkrétně teda v ozdravovně na 3. patře. Víte co, já jako nebudu předstírat, jo, že jsem pozorný hráč. Já nikdy jsem si o sobě nemyslel, že jsem pozorný hráč. Zvlášť právě ne, že jo, když člověk se u toho snaží kecat, potenciálně i zabavit a tak, ale musím se přiznat, že to, že jsem vůbec nenahlídnul jsem takhle doleva, to je jako poměrně velký fiasko i na moje poměry, no. Víte co, jako já jsem nad tím dneska přemýšlel, jo, a já bych letsplayování přirovnal k tomu, že zapněte si nějakou hru, kterou hrajete poprvé, nějakou takovouhle hru, kterou hrajete poprvé, a vedle toho si zapněte sporák a dejte tam rendlík na něj, dejte do něj vodu a snažte se tu vodu hlídat tak, aby se vám nepřipálila mezi tím, co právě hrajete tu hru, jo, tak k tomu bych přirovnal jako letsplayování, no. Člověk právě musí, jo, jasně, jasně, ok, člověk právě musí trošku rozdělit, jo, tu svoji pozornost a občas to nedopadá úplně nejlíp. No jo, jenže ozdravovno, ozdravovničko, jak my se k tobě dostaneme, příteli? Je to na tomhle patřeno, jenom právě tady, kontrolní místnost, že jo? Jo, tak to bylo to, co jsem přehlížel, no tak jo. No jo, vždy... Víte, proč jsem byl tak zmatený? Protože tady jsem sice byl v té vzpomínkové realitě, ale v téhle normální realitní realitě jsme už tady nebyli. Tak proto... Hej, ty jo, jednu z vás... Oranžových kamarádek jsem neviděl ani nepamatuju, člověče. Sezame, otevři se. Pandořina skřínko, no, koukej, jako dobře, jo. Jako dobře, já to beru. Ale myslím, že v mém případě bych fakticky ocenil nějaký ty léčeva nebo tak. Notebook zmizel. Ne, nezmizel. Jo, jenom je na maděru, no. Já jsem si právě říkal, že jo, protože ten notebook... Oh, moje ubohý srdíčko, protože ten notebook byla taková významná příběhová věc, tak jsem si říkal, že jo, jestli s ním půjde manipulovat nějak dál, no ale hezky si to ošetřili, aby s ním nemuseli nic dalšího dělat. Jo, ty ostrý, co vypadá jako tady vampírovi zuby, ty jsou do kulometu a tady ty tupý, ty jsou do pistolky. Koukám, že tady máme pěkný bordel, co? Bordel jako v tanku, člověče. Ono hnedka. Hnedka, jak jsme se právě převtělili tady do Míji, tak jsem to začal považovat tak, že to je dočasná postava, že jo, jako doufám, že se vrátíme k našemu chlapíkovi Ethanovi, tak jsem to začal brát tak, že to je dočasná postava a tím pádem jsem se právě o to spravování inventáře přestal... Hej, tady máme nějaký dveře, co normálně jsou jako poměrně bytelnýho rázu, ani se nehnou, jo, tak jsem to začal brát, že to je dočasná postava a přestal jsem se o ten inventář úplně starat. Tady jsme skončili, že jo, tu vzpomínkovou realitu. Na tohle si ještě vzpomínám. Já vím, že jsem teďka trošku jako komentoval k té mojí nepozornosti, ale tady to si ještě vzpomínám, to se nemusíte bát. Ježiši. Já nevím proč, ale vždycky takhle ty koridory, co mají potom takový kachlíky, co připomínají záchody, vys tady ty kadiboudy. To v hororech prostě takový nejhorší, že jo, protože záchody, já vím, že právě jsem k ním svůj odpor v tady tom žánru her vyjádřil několikrát, ale ono jde o to, že právě jednak záchody jsou taková klaustrofobická oblast, což je jeden důvod, proč jsou tak děsivý, jednak právě tam je bojím každýho zvuku, jednak tam je právě taky zrcadlo, což... No s dovolením! S dovolením? Já jsem tady vyprávil příběh o zrcadlech a ty takhle, jo? Ježíši, hele, ty vypadáš, že jsi většího kalibru, možná bychom si mohli dát ještě jednu. Ježíši. Jo, jako tohle bylo tak trošku to poslední, co jsem pro boha čekal. Jestli se neotevřete ani z téhle strany, tak máme problém. Co to je za pitomý falešný dveře, člověče? To jsme zase zpátky v Bakerovic panství,
kde byly škorpioní klíče, kde byly tam stínové dveře, kde člověk nemohl věřit ani vlastnímu zraku. Jo, ale abych dopovídal to, co jsem chtěl říkat. Tak jednak právě, že jo, záchody jsou klaustrofobický, ale taky tam jsou zrcadla, což je perfektní příležitost na to dát do něj nějakou lékačku, že jo. Jo, puclík dokonce. Ne, animačka, dobře. Protože člověk mrkne do zrcadla, něco v něm bude, pak se otočí, ale jak se člověk otočí, tak už to za ním nebude, že jo, to daný monstrum. Takže záchody jsou, no, takovou... To chvilku vypadalo jako lepka. To je nádoba s plynem, že jo? Ale když se na to podíváte z tohle úhlu, tak tady to vypadá jako lepka. A tady to vypadá to černý, ten černý náhubek. Kolem toho vypadá jako kdyby ta lepka měla afro, jo? Jako je čistě teoreticky možný, že jenom naprosto šílim, jo? Protože říkám, dneska funguju tak jako na poloviční efektivitě. Hold dlouhý den, že jo? Těžký, složitý den, ale... Kleče, tady ty dveře jsou jako silně zavádějící, jo. Protože když v téhle hře jsou nějaký dveře, co jsou zamčený, tak většinou je tam aspoň ta možnost na ně zmáčknout to F-ko. A není to přímo, že by se ty dveře doslova ani nepohnuly. Jo, a teďka nevím, co si o tom myslet. Jako očividně to udělali tak, abych musel tou dlouhou trýznivou cestou, že jo. Jaký dobroty je nebudou. A abych si to nemohl zkrátit, jo, ale tak zase na druhou stranu, když se na to... Hezká blikající textura, tyhle hře za 60 eur. Ne, ona není blikající, ono to je poletující, tak to se omlouvám. Ježiši, ticho. Jsem tady křivdil vývojářům. Jo, ale tak na druhou stranu, když člověk se na to podívá z tohohle hlediska, tak proč tam ty dveře vůbec jako jsou, jo? To je snad poprvé, co v téhle hře něco takového vidím, no a je to jako silně netypický. Ono to čvachtá. Já nevím, jestli jsem si to doteď jenom neuvědomil, jo? Ono to fakt čvachtá, no paráda. To měl právě za to, že čvachtá jenom ty monstra, že jo? OK, takže, vejtah máme. Ježiši, já už jsem se lekl, že jsem někde nechal tu pojistku. Ani nevíte, jaký zatracený kámen mě teďka z toho blbýho srdce spadnul. No tak jo, Mio, hele. Doufám, že nevadí, v jakém pořadí to tam dáme, že jo? Protože já ti to povím takhle, jo, kdyby ti to usmažilo, tak s tou radost mít nebudu. A kábel. No tak jo, teď se konečně někam dostáváme. Paráda. Po tom, co jsem tady minulé půl hodiny bloudil jako pitomec. Jo, jako můžu říct na rovinu, no. Že to nebyla jedna z těch epizod, na který bych byl hrdý, jo. Bože, ticho. Zvlášť po tý silný příběhový, co jsme měli právě před tou bloudící, ale tak jako co se dá dělat. Ale já myslím, že sejvátko je rozhodně rozumná volba po tom, co jsme tady udělali postup v příběhu. S tím, že Mia říkala, jo, že Ethan je na spodním levelu. No, tak za předpokladu, že tady nějaká démonická prezence neovládne ten vejták a za předpokladu, že tady malá Evelyn, co nás tak trošičku jako trýzní a trápí, nám taky nějak nepřeruší tady tu naši vejtahovou cestu. Tomíku, maluješ blbosti, jo. Já už jsem jako ti básníci, na který se vždycky stěžuju. Což vždycky, že jo, seděj u toho šálku té kávy a popisujou, jak obloha byla mračná, psychravo bylo tohoto pochmurného nedělního dne, čímž autor chtěl vyjádřit depresi a úzkost hlavního hrdiny. Jo, přesně tady to totiž nenávidím a teďka dělám úplně to samý. On čeká, no, tak jako vzhledem k tomu, že to je můj manžel, lomeno ex-manžel. Tak bych byl překvapen, kdyby nečekal. S dovolením, Evelyn, proč jsi mě k tomu házela tenhle děsivý akční soundtrack? Tady jsme taky byli, no. Tady jsme... Taky byli, no, když jsme hledali Evelyn. Ježiši, ono to je nade mnou. OK, tady už to není nade mnou mřížovaný, paráda. Tak, kde můžeš se skočit, ty prevíte? Haleme se! Ty zmetku jeden vyčuranej! Tyjo, tak koukám, že už ani na ty blbý bomby není spolek, co? Musím ale teda říct, zase jsem chtěl nabít od... To je ten problém s konzolovými portama, že jo? Protože oni to potom z konzole, já nevím, z Xboxu, z Playstationu dají na počítač. Jenže, jelikož konzole neměla dostatek tlačítek, tak...
Na počítači to potom dopadá tak, že jedno tlačítko, ježiši, dělá několik věcí, jako právě tady třeba je nabíjení toho bouchačky, tý bouchačky a odpalování tý bomby. A potom to dopadá takhle, no. Ale právě ještě, než jsem byl tady takhle zaskočen explozí, tak chtěl jsem říct to, že ten samopal, ačkoliv jako prvně jsem ho v oblibě neměl, tak musím říct, že je docela uklidňující, že s ním člověk nemáme bylinku, tak počkejme, já myslím, že munice není takový problém. Ale že právě je docela uklidňující v tom smyslu, že na rozdíl od pistole člověk nemusí tolik mířit. Že jelikož ty jednotlivý zásahy dávají méně poškození než právě zásahy od pistole nebo tak, tak no paráda, tak je možný si dovolit trošku mít a tím pádem člověk se nemusí tolik stresovat. Když už jsme u toho míjení, pojďme udělat víc lepší munice. Jo, hele, já myslím, že dokud můžeme, tak proč... Ježiš, mi tady spadly flašky. Tak už se nelekám jenom ve hře. Už se lekám i v reále, čověče. Tak to dopadá. Tak to dopadá, když na zatráceném stole máte bordel jak v tanku. Mějte pořádek, děcka. A dospělí, a kluci a holky. A tetky a strejdové a důchodci. A leváci a praváci a blondýnky. Ježiši, no jako musím říct, že jsem rád, že potom, co jsme to tady navštívili minule, tak zjevně tady nějaká právě nadpřirozená entita obnovila veškerou tu výbavu. Okej, okay, víte co, než se posuneme dál, pojďme udělat tady tu věc, co jsem trošku zanedbával, pojďme udělat malinký pořádek. Hele, munice spodní řádek, použitelný, ne, víte co, příběhový věci spodní řádek, to znamená ty, no okej, okay, nejsou to tak úplně příběhový věci, ale zaimprovizujeme, ať tady nestrávíme celý mládí. Použitelný věci sem. Jo, použitelný, ale příběhové věci dejme tomu, nebo takový nejdůležitější věci, munice, a potom použitelný věci. Protože mě to totiž strašně jako deptá, jo. Když vím, že ten inventář je rozházený. Protože jak říkám, já jsem velký fanoušek tohle inventářového Tetrisu. Takže mě mrzí, že jo, když ho takhle opomíjím. Děkuju pěkně. Jako, já jsem nad tím právě taky uvažoval. Víte, co mě na téhle hře chybí asi nejvíc? Jak vždycky, když člověk zapnul Resident Evil, tak tam byl takový ten hlas toho chlapíka, jak říkal Resident Evil 7. Víte, co myslím, že jo? Já myslím, že tady, když jsem právě ten hlas jako napodoboval, tak asi jste si všichni plácali hlavou o čelo, nebo čelem o hlavu, nebo rukou o hlavu, jo? Ale doufám, že víte, co myslíte, protože jestli ne, tak vám nejspíš připadám jako totální maniak. No, ty jsi mě tady chyběl. Takový rip-off Left 4 Dead normálně. Hele, co kdybychom udělali takový kombo? Já vím, že tohle není žádný Mortal Kombat, jo, kde jsou ty komba zvykem. Tomíku, nemačkej R-ko, dokud nejseš připravený odpálit bomby. Teď. Tři by to mohli dát, no ne? Já jsem si říkal, jako, že kdyby to ty tři... Kdyby ty tři bomby tuhle mrchu neodpálily, tak by to bylo jako poměrně nehorázný. Hele, minule se znezvednul, tak co tentokrát? Já jsem totálně s ním čekal nějakou lekačku, protože on vypadá, že tady je nastavený tak, že kňapne po hráči. Jo a dobrý tip taky od vás byl prostě ty bedny rozstřílet, že ty po ně kňapneš, že jo? Já vám nikomu nevěřím, vy prevíti, a to jste mrtví. Jak špatná musí situace být, že člověk nevěří ani těm mrtvým? Ale dobrá rada právě, abych to dokončil. Od vás taky byla, že mám prostě ty bedny rozstřílet, že jo, že na začátku bylo tu munici větší zájem, byl to větší problém, když to teďka, když máme doslova stovky nábojů, prakticky 200 nábojů celkem, 201. A jako myslím, že to nebudeme hrotit. Jasně, to byla ta důležitější místnost minulé, tak s tím počkejme. A za vás zadla. No, to jsem chtěl vidět. A teď nevím, jestli tady byla i minule a jenom jsem na ní zapomněl, nebo jestli tady je nově. Hele, děkuju, jako ty bomby byly víc než užitečný. Jo a ten vysoký pištící tón, jo, pištící tón, to si vůbec nevážíme, Evelyn. Ha, děvče, víš, že mě sakramentsky děsíš, holka. O bože. Jít ne? Příteli, já jenom abys věděl, tak jsem tady. Ale proč mám takový tíživý pocit, že to nebude tak jednoduchý, jak to vypadá? Ethan.
Ethan? Oh, Jack. Hey, shh. I know. I'm not gonna hurt you. Hell, I never would have if I could have helped it. What do you mean? I'm no killer, son. Neither is Marguerite, nor my boy Lucas, or even Zoe here. Vidět normálního Jacka je tak strašně divný. That girl, Evelyn, she did this. What the hell is she? Now, what did she do to you? She infected us with her gift. That's what she calls it. I found her near a busted out tank in the bayou. Everything changed after that. So she infects you and then she takes control? No. Not exactly, son. She just... She forces her way into your mind, your soul. You can't fight back. You are connected to her, and you can't resist the urge to... Oh, you're a different person after that. Just like Mia. So Mia sent me that message because of Evelyn. Listen, the girl just wants a family of her own. She's the key, all right? You find her. You stop her. Ethan. Free my family. Please. Můžeš se spolehnout, Jacku. Jako... Nečekal jsem, že něco v téhle hře způsobí, aby mě bylo líto Strady Bakera, ale rozhodně je mě teďka trošku líto. Trošku hodně mě je líto Strady Bakera. Protože oni za nic nemůžou, že jo? Oni za nic nemůžou! A no tak, hele, jít ne. Už jsme toho prožili tolik. Sakra. Nějak z toho vylez a pojďme zachránit tvoji zatracenou manželku, lomeno ex-manželku. Pojďme zastavit tu zatracenou Evelina, pojďme sakra vypadnout. Zdravíčko, Mio. Jako, já bych ti měl asi poděkovat za to, že jsi pro mě přišla, jo, ale ono to je takový divný, když jsem za tebe teďka hrál. To je jako fakt. To nemůžeš prostě vypadnout se mnou, to nestihneme oba utíct. Mia! No! Jít ne, neboj kamaráde, všechno není ztracený, teď se soustřeď. Ha, sakra. A tohle jsem zrovna nechtěl vidět. OK, Jacku, osvobodím tvoji rodinu. A my jo, tebe taky zachráním, sakra. Nepoužil jsem jediný sérum na tebe, aby si teďka zdechla. Jdeme pro ní, jít ne. Jo, ale jako ta scéna s Jackem byla silná. Jack je úžasná postava, Jack je tak strašně úžasná postava. Bože. Všechno je to tvoje chyba, no já si nejsem tak úplně jistý, hele. Jako já myslím, že všechno je to Mína, Alanova chyba, no ale dejme tomu. Evelyn, proč mám takový pocit, že máš jako tendenci házet vinu na ostatní? Pane bože, to jsme v Dark Souls DLCčku. Do hlubin. Ježiši, no tak jo, jít ne. Tak do hlubin s tebou, chlape. Jo, ale právě to je ta věc, že jo. Zombíci, OK, byli prostě mrtví a potom ožili, nejsou to oni. Ale právě tady, v případě té infekce, jako právě postihla tady rodinu Bakerových, že jo? Oni za to nemůžou, že jo? Oni se prostě nemůžou ovládnout. A ačkoliv to jsou právě vražední psychopati, jo? Tak nejsou to vražední psychopati vlastní vůli, že jo? To je to sakra. OK. Já jsem si prvně myslel, že to jsou nějaký červy, nebo co? Obrovský přerostlý červy. Tady byla zatracená laboratoř celou tu dobu. Proto se tady ocitl ten virus, že jo? Já jsem myslel, že ho dovezli na té lodi!
Že oni ho ti prvíti vypěstovali celou dobu tady. To je čem? Jako tahle hra nepřestane udivovat a nepřestane překvapovat. Chudáci zatracený Bakerovi, člověče. Nemůžu věřit, že to říkám, ale chudáci zatracený Bakerovi. Ale jako, když se na to zase podívám, tak mně přijde, že třeba Jack a Marguerite byli mnohem pomatenější než třeba Lukas. A samozřejmě Zoe, že jo, protože Zoe byla ochotná nám pomoct. Ale třeba Lukas si sám říkal, že jo, že se nechce vrátit do těch dob, jak to bylo dřív, že chce zůstat takovejhle. Takže je možný, že tomu byli vystavený různě dlouhou dobu? Nebo že to ovlivňuje jinak? Je možný, že to ovlivňuje třeba, hnedka si to přečtem, třeba podle věku, že jo? Protože Lukas a Zoe, kteří jsou očividně nejmladší, že jo? Tak jsou taky takový nejrozumnější. 18. února 1892, no to je nějaký ten pátek, no, co si budeme nalhávat? To je vlastně rok, ve kterém Strike slavil jeho 7. narozeniny. Je tady zřícenina poblíž Petersnova dolu. Tuan a Beckford jsou mrtví a Huxley už nikdy nebude chodit sám po svých vlastních nohou. Ten stařík jste neměl pravdu. Ta země tady je prostě až moc nestála. 19. o den později. Společnost nám nehodlá poslat žádný náhrady. Chtějí, aby jsme místo toho pracovali na dvojnásobný směny. Už se nemůžu dočkat, až se vrátíme zpátky do staré země. Jestli tady to všechno vzniklo kvůli tomu, že nějaký důl se zavalil a vypustil nějakou tu fungální infekci, jenom kvůli tomu, že nějaký skrblík McSráč šetřil na zatracených tady financích, jo, tak budeme mít problém. Abercrombie, Solnej důl. Jižní Dalvy. Ale jako jsem rád, že jsme teda dostali aspoň... Hej! Sledují nás z helikoptéry! Sledují nás z té helikoptéry. Tohle byla přesně ta konkrétní fotka, co se nacházela v demu. Já jsem ji už jednou zmiňoval v téhle sérii. A ta byla právě v demu na půdě vedle telefonu. Tam je právě logo, co vypadá hodně podobně Umbrella logu. Ale tady je takový jako schovanější, no. Že právě, že jo, jelikož Resident Evil se z velké části. Hnedka, nebojte. Všimnul jsem si. Točí kolem té Umbrella korporace, že jo? Tak... Jsem si právě říkal, že jestli jako i ta sedmička se bude kolem toho točit. A ačkoliv to zatím nebylo potvrzený, tak právě jako náznaky tady jsou, jo. A mně se strašně líbí. Jo, jasně, to jsou ty tři klícky. Mně se strašně líbí, že ta hra je zasazená v roce 2017. Jednak znamená, zase zmíní věci, no paráda, nevím jak, ale paráda. OK, s tím dokážu pracovat. Jednak znamená, že noví hráči, co právě s tou sérií nemají tolik jako známostí, nebudou zmatení, protože ačkoliv třeba nepochopí některé věci, tak prostě budou vědět, že cokoliv, co se stalo v předchozích dílech, se stalo před touhle hrou. Nemusí už jako hádat, jestli se nějaká věc, já nevím, jestli se Resident Evil 2 odehrál po téhle hře, jestli se Resident Evil 5 odehrál před touhle hrou. Ne, prostě všechno bylo před touhle hrou. Ale naopak právě myslím, že to, že všechno se odehrává před touhle hrou, nijak právě neuškodí těm starým hráčům, co třeba jsou veteráni téhle série, takže myslím, že to byla strašně chytrá volba. OK, zlatíčko moje, pojď ke mně. Myslím, že je na čase zvolit trošku větší ráži a následovně... Ulomat? On nebyl špatný, jo, takže já myslím, že tady to by byl docela solidní arzenál. Vezmeme jednu kupičku, vezmeme jednu kupičku normální munice, jednu kupičku vylepšený munice. Jo, jasně, protože normální munice jde po 30, vylepšená jde po 20, to dává smysl, že jo, je lepší, tak musí být omezená. Tak, munice do kulometu, no jo, hned se začínám cítit mnohem líp. 5 granátů, proč sakra ne, že jo? S tím, že rozhodně... Bych poprosil tady bedničku o to léčivo a o ty dvě slabší léčiva. Jo, přece jenom vypadalo to, že jdeme do nějakého silného svinstva, tak proč ne? Mimochodem, jedna věc, doufám, že se na mě nebudete zlobit, ale je tady ten stabilizér a já ho nechci používat, protože můj problém... Ten stabilizér v podstatě zrychluje rychlost nabíjení. A můj problém většinou se zrychleným nabíjením ve hrách je takovej, že místo toho, aby tam právě byly rychlejší animace, toho nabíjení, tak jsou jenom zrychlený a vypadá to strašně nepřirozeně. Jo, takže i zároveň je právě to pomalejší nabíjení sedne víc k tomu Residentovi.
No a aby jsme nestrávili celou epizodu v téhle bedně, tak ještě bych poprosil tu Blinku. A já vím, no, jako já jsem psal teďka zrovna v komentářích, než jsem šel dneska nahrávat, že bych si tu kudlu tak radši tak nosil se sebou, že bych tak jako tak chtěl radši kudlu tahat sebou, ale když koukám na ten arsenál, tak snad teďka to výjimečně nebude potřeba. Sledujte na to, jak na to doplatím, jo? Dávám tomu tak 2 minuty, než na to doplatím, a když mě to bude stát život, tady eatnu život, a moji hrdost brále. Alpha 1, this is Bravo 1, do you read? This is Alpha 1, report, did you find anything? A thorough search of the Baker property revealed 0 survivors. Repeat, 0 survivors, we did find evidence of a skirmish. Evelyn? Negative. However, we did find several encrypted messages from the Baker's son, Lucas, to an unknown third party. You can probably guess who that was. That's just great. We've had reports he's in the abandoned mine south of the property. I'm gonna go have a look. Roger that. We'll meet you at those coordinates. If you encounter Evelyn, orders are shoot to kill. Repeat, shoot to kill. Tohle je pro nás dobře, protože pokud někdo další ví, že Evelyn je tady, tak to znamená, že potenciálně je někdo na cestě. Někdo, kdo ví, jak se s tímhle vypořádat. Kolik máme mincí ještě? 6. Kolik potřebujeme na steroidy? Ne na stabilizér, ale na steroidy. 3, no paráda. Tak když už jsme tady, tak snadně prominete ještě trošičku vrtání v té bedně. A já vím, že ta špinavá se teda počítá jako jenom jedna normální, ale i tak jako je to památka z dema, tak kdyby to šlo, tak bych ji radši nepoužíval. Tak, OK, to by byla 1, 2, 3, my jsme bratři, 4, 5, 6, něco. chtěl jsem vymyslet nějaký vtip, ale bohužel můj důvtip nedosahuje takových výšin. Jo no, jako, ale konkrétní teorie, jo, nebo aktuální teorie, opět, poprosím vás o žádný spoilery, zatím od té doby, co jsem to zmínil, tak jste byli naprosto zlatí, fakt jako, já tě slyším, ty neřáde, fakt jste byli naprosto zlatí, jako minimální spoilery, ale aktuální teorie zní následovně, vyvinuli tady nějaký Cyrite. Cyrite se následovně dostal do Evelyn, která jsem zabloudila, protože malí děcka, že jo, jsou neposední. Jo, mimochodem, máme ten call 1911, pro který jsem se vracel. Následovně Evelyn teda nakazila, nebo začala nakazovat ostatní, že jo, protože hádám, že se taky tak úplně sama neovládala. S tím, že vlastně potom, že jo, co nakazila toho Jacka a tu Margaret, Lukase a Zoe, tak oni teda začali, že jo, unášet ty lidi, to vlastně bylo těch 20 ztracených, plus samozřejmě, že jo, Pete, Clancy a André, ta skupinka těch filmařů. No samozřejmě po nějaký době se to trošičku jako proslechlo, lidi se pomalu začali dozvídat o tom, že možná teda se něco děje, hlavně teda asi ti blízcí, těch, co se ztratili, tím, že ale vypadá to, že žádný oficiální výzkum tady, nebo ne výzkum, žádný oficiální vyšetřování tady neproběhlo, protože vypadá to, že Ethan o ničem nevěděl a myslím, že kdyby teda jako se přišlo na to, že v určitý jedné oblasti se ztrácejí lidi, že se tady ztracelo 20 lidí, tak myslím, že to je právě ten typ zpráv, co by se dostalo do mezinárodních médií, takže myslím, že málo který obyvatel by o něčem takovým velkým nevěděl, že jo. U nás v republice stočí, když se ztratí jeden člověk, že jo, a je to měsíce ve zprávách, což je dobře, že jo, protože pomůžou toho člověka najít. Takže Jacka, Margaret, ježiš, ty prvíte! Teda, začali unášet ty lidi. S tím, že je teda asi kukali a tak malinko si z nich dělali takovou tu pečínku, že jo. Každý den měli to díku vzdání. No, v tom teda Ethanova manželka, Mia, teď už asi ex-manželka, já popravdě nevím, jo, lidský vztahy jsou komplikovaný, znáte to, najedete na Facebook, tam kliknete na změnit vztah, kliknete tam na to, že to je komplikovaný a je to, že jo, to je přesně ono. S tím, že ona teda zjevně pracovala pro nějakou starou agenturu, kde se chovala jakoby opatrovnice pro tu malou Evelyn. O, pro jednou ani ne, červy, děkuju. S tím, že vlastně Evelyn si to vynaložila tak, že Mia vlastně byla její matka, že to... Evelyn si myslela, že to nebyla jenom zástěrka. Proto, aby Mia, Alan a právě Evelyn, kterou převáželi na té lodi, nevyvolali pozornost, ale Evelyn si myslela, že to je právě jako upřímný mín vztah k ní. Samozřejmě,
když od sebe byli tak trošku oddělený, že jo, tak se to Evelyn asi úplně nelíbilo. S tím, že jednak si začala tak trošičku zlost vylejvat na ostatních, no a hlavně se snažila teda Miu získat zpátky. Tím pádem ona jí nalákala sem k Bakerovým, že jo? A ti v podstatě, nebo takhle, že jo, ona Mia měla tu havárku v té lodi. S tím, že díky tomu, že byl šílený, nebo šílený, že byl poblázněný, tak Strayda Baker nevěděl, co dělá a vlastně Miu zavřel ve sklepě, že jo. Potom přichází na řadu, že si tu budu pavouci, tak já končím. Potom přichází na řadu Ethan, že jo, který teda se vydává po jeho 3 roky, prvíte, ztracený manželce. No a teda zjišťuje, že tady asi tak všichni nemají všech 5 pohromadě. A teďka vlastně potom, po tomhle mým dlouhým vyprávění vlastně už navazuje příběh tady té hry, že jo, kde právě taky Ethan nachází tu Miu a zjišťuje právě, že byla posedlá, ale to on tou dobou ještě nevěděl, že jo. Jo, ta munice jako zmizela rychleji z té pistole, než jsem čekal, už jenom 8 normálních nábojů. A že jo, potom jsme narazili na ty Bakerovy, narazili jsme na toho policistu, který právě taky nevěděl, co se děje. Proto si právě myslím, jak jsem říkal, že se to nedostalo nikam do médií, protože kdyby se to dostalo do médií, kdyby tady proběhlo nějaké vyšetřování, tak policajt o tom bude vědět a bude v téhle oblasti mnohem opatrnější, že jo? Tak kdyby jsme nalákali do těch výbušnin, hele, mě tak trošku jako napadlo. Jo, takže ačkoliv to je docela teda impresivní v takovým zvráceným morbidním smyslu, tak to je ono, je docela pozoruhodný, no, že Evelyn, ačkoliv má nadpřirozené schopnosti, tak se jí to podařilo jako utudlat takhle dlouho. Ale jako fakticky po... Prevíte, jak to, že ještě žiješ? Po tom rozhovoru s Jackem mám jako fakticky špatný pocit. Jo, protože jasně, že jo, člověk se mu pomstí, když je to velký monstrum, člověk si z něj jako utahuje, trošku jako škádlí. Ale potom, když člověk slyší ten upřímný rozhovor, jak to Jacka fakticky trápilo, že jo, protože jako nemoc se ovládá, to musí být něco šíleného, něco tak strašně zdrcujícího. A potom, že jo, jak Jack víceméně dá, ježiši, to vypadá jako Antlioní tunely v Half-Life 2 epizodě 2, ale... Zdravíčko! Jak Jack dá potom, že jo, hlavně vědět, že mu jde teda o tu rodinu, že mu ani tak nejde o jeho samotného. Tak je to takový dojemný, no, i přes to všechno, co udělal. Říkám, Jack je prostě skvělá postava, tady ta hra má skvěle napsaný scénář. Já jsem tak rád, že ten Resident 7 je dobrý. Já jsem tak neskutečně rád. Seriózně, tohle ale vypadá jako něco z Alfa vytrženého. Hele, vy prevíti! Můžu to na vás pustit? Oh, prosím, no tak! Ethane, no tak! Tlač! Ježíši, ty seš taky! No teďka už je pozdě! Teďka už jsou za tobou, přítele, jestli si nevšim. Tady máte vy prevíti! Já tady nejsem o to, abych se s váma páral. Mimochodem, jaký dobroty by tady nebyly? Ježíši. Hele, jako když jsem držel v ruce granátomet, jo, tak jsem čekal, že bude o něco efektivnější. Ne, že jim to tady jako malinko opálí jejich krásnou pleť s pH levelem 5. Jaký dobroty aspoň tady vzadu? Samozřejmě, že ne. Místo toho se dočkáme neviditelný zdi. Teď si připadám jako v Resident Evil, no, když člověk má... Já tě vidím, ty prejvíte. Když člověk má tendenci spíš před těma nepřátelma utíkat, že jo? Protože boj není tak efektivní díky tomu, nebo kvůli tomu, že jich je tolik. Nic, jasně, Lukas, si ty prevíte. Jak si ty svoje zpropadený pasti dostal až sem, chlape? To jsem chtěl vidět, děkuju. Přesně to jsem chtěl vidět. Ježiši, to není ukládání, to je jenom nějaký blbej notebook. No, na druhou stranu znamená to příběhovou expozici. Potenciálně ukládání tady dál, OK. Steroidy, děkuju. Nevím, čím jsem si je zasloužil, ale děkuju. My bychom možná mohli použít v nouzi. Protože já vím z Let's Play, právě tu Best Friends Play, jestli znáte, tak pad. Ono to je vtipný, oni, tu Best Friends Play, jeden z nich je pad a druhý z nich je mat, že jo. Ale pad měl právě takový dobrý nápad, že ty steroidy není potřeba použít rovnou. Ale potom, když člověk má málo zdraví, tak je může použít právě na to, aby se přímo vyléčil. Hele, není tady někde sejvátko? Že už jsme dneska docela přes limit. Já říkám, já jsem dneska tak trošku polomrtvej. Takže bychom si nechali příběhovou expozici na příště.
Ale to vypadá seriózně. Důležitě. Další příběh, dobře. Já bych jenom poprosil o jeden kazet... To je ono. Jenom o jeden kazeťák. Jo, je to takový blbý teďka všechno tohle přeskakovat, ale nebojte. Hnedka na začátku příští epizody se na to všechno mrkneme. Každopádně, dámy a pánové, já doufám, že jste se bavili. Doufám, že aspoň trošičku se vám líbilo tady moje převyprávění toho Residentího příběhu. A já vím, že se opakuju, ale já jsem tak strašně rád, že tahle hra je tak strašně dobrá, člověče. Normálně mě to vhání slzy do očí. Ne, ale hele, je to fajn. Dámy a pánové, mějte se všichni pěkně a uslyšíme se zase příště. Čau čau a díky moc za sledování a za to, že jste všichni úžasní. Go tell Adoro.